Mateřská škola Beruška v Budovatelské ulici prošla po dlouhých 41 letech v rámci projektu energetické optimalizace budovy zásadní proměnou. Došlo k celkovému zateplení pláště budovy a instalaci venkovních žaluzí. Zároveň došlo ke kompletní výměně elektroinstalace včetně nového LED osvětlení, výměně topení, rozvodů, vody a klimatizace. Ve třídách byla nainstalována rekuperace a na střeše budovy byla umístěna nová fotovoltaická elektrárna. Navíc došlo k rekonstrukci plotu a přilehlého chodníku. Celkové náklady na energetickou optimalizaci mateřské školy činí téměř 23 milionů korun, přičemž poskytnutá dotace z Krajského investičního fondu Jihočeského kraje ve výši 7 milionů korun a z operačního programu Ministerstva životního prostředí ve výši téměř 4,5 milionu korun pokrývá polovinu všech nákladů. Rekonstrukce chodníku a oprava plotu mateřské školy potom vyšla zhruba na 3 400 000 korun. Celková investice dosahuje téměř 26 400 000 korun. Dodavatel stavby firma Texcolor stavební SRO, stavební dozor DT Engineering SRO, inženýr Daniel Tybytancl, projektant ateliér MAAT, architekt Martin Jirovský. Děkujeme všem, kteří se podíleli na přípravě a samotné realizaci tohoto projektu.